Krásný den, vítejte u nového videa. Dneska si spolu uděláme nechtíky a to předěláme tyhle ty starý na tyhle ty krásný nový, takový barevný, už bych řekla jarní až letní, kvůli mou Francii. Takže pojďme se na to podívat. Začneme malým unboxingem, protože Diamond Nails mi poslalo spoustu novinek a půjdeme si je ukázat. Ukážeme si tyhle ty nový Excellent Builder gely, které jsou krásný, mléčný, pak tu máme spoustu barviček nových gelaků, tam jsem právě proto využila více barev na tu šikmou Francii, aby jsme si ukázali co nejvíc barev. Udělali jsme si takový jiný zase zdobení, ale jsou tam nádherné barvy, i mintový, zelený, nebojte se, uděláme si tady vzorník, takže všechno uvidíte v akci. No a už pomaličku tedy začínáme s odstraňováním starého materiálu, jak jinak. A Samozřejmostí je nejdříve manikura. Proděl, projdeme si takovou rychlovku zase postupně, jak jsem to dělala, ale nejvíce se zaměříme potom na to zdobení. Takže důležitý je odstranit si kůžičky, pokud chcete, aby vám nechty dobře drželi, ať už si děláte gelák nebo modeláž gelem, je to úplně jedno, ale doporučuji fakt tomu věnovat hodně času, odstranit řádně nějakým gelovým odstraňovačem kůžičky, nebo alespoň samozřejmě pilníkem, ale ideální je to udělat vždycky Uh, několikrát to znamená uh, gelový odstraňovač, potom já odstraňu právě materiál. Veškerý odchlípnutý materiály, jsou odchlipy neboli bubliny, každý to znáte pod jiným pojmem, tak všechno odbrousíme. mě se o, stalo, že jsem měla, myslím, uprostřed nechtu bubliny, takže já jsem si některé nechty odbrousila úplně až na přírodní nehet, protože už jsem to měla dlouho a vícekrát doplněný, což se může stát i vám a proto o, se to prostě může stávat, abyste věděli, ale je vždycky potřeba to řádně odstranit. Potom si dělám takzvaně tu suchou manikuru, kdy ještě odbrušuju a vybrušuju v podstatě takovej, tuný lék, lehůnko, co se týče nechtových kůžiček, protože odstraníte zaprvé tu převýtečnou kůži jak na nechtu, tak v okolí nechtu a uděláte si takový opravdu krásné takovou, uděláte si takovou krásnou přípravu, co se týče manikury, abyste si mohli ten gel nebo kella, prostě materiál, dát co nejblíže k nechtovému lůžku a potom vám vlastně co nejdíl vydrží. Že jo? Protože jakmile to neuděláme, uděláme špatnou manikuru, špatný základ, hrozí vám odchlipy a hlavně si to nedáte dostatečně blízko k lůžku a může vám to zatékat do těch kůžiček. Samozřejmostí další krok je příprava nechtu další, a to je zkrácení, zapilování do tvaru. A ještě, protože budu používat materiál, tentokrát modelační gel, tak pořádně vypilovat nechtová lůžka, ale jemným pilníkem, to neznamená pořádně, že budeme tlačit lehunko, připravíme nehet tekutinkami, což je nail Prep, a Ultra Bond Primer, protože potřebujeme dehydrovat nechtovou plotenku a odmastit nechtovou plotenku. Pozor, nedáváme na nechtové kůžičky, na kůži, ale opravdu jenom na ten přírodní nehet. Pokračuju touto podkladovou bází, která je dělaná pro gelaky. Ovšem musím uh, připomenout, nebo raději tady zdvihám prst, že by se k lépe tomuto účelu, protože já budu používat ne potom jako další krok, uh, právě gelak, ale tyhle ty modelační excellent uh, gely, uh, tak doporučuju spíš hard, ba hard base uh, podkladovou bázi aby tam byl tvrdý materiál na tvrdý materiál. Tak a teď už vám chci ukázat, jak se těma to gelama skvěle modeluje. Jsou krásně samovinelační, to znamená samovyrovnávací a krásně si přizpůsobí potom všem těm záhybům na nechtu, kde potřebujete co vyrovnat. Obvykle dávám dvě vrstvy, někdy nějakou třeba lehkou třetí. Chtěla jsem vám taky ukázat obě dvě barvy tohoto gelu, protože každý má jiný podtón. Vidíte, že tahle ta růžová neboli lilak s názvem je taková opravdu do fialková, ale na nechtu nepůsobí fialově, je velmi jemně růžová, ale se studeným podtónem. A já osobně mám ráda spíše asi tyhle ty podtóny, ale i ta první vypadá hezky zase tak jako přirozeně a je více taková tělová. Důležitý krok nevynecháváme za obalení špičky, ať už pracujeme s gelakem nebo takhle s gelem, protože to je to, co vám zaručí, aby se vám ty nechty neodchlípovaly právě od těch špiček. Takže já jsem si potom udělala modelář tou lilák, protože se mi víc líbila, ale chtěla jsem vám takhle ukázat aspoň na jednou nechtu, jaký je rozdíl. Pokračuju samozřejmě vypilování materiálu, protože si potřebujeme vypilovat ten tvar, takže hlavně kolem kůžiček, aby tam nebyl přebytečný materiál, aby když nám to odrůstá, tam nebyly takové ty přechody nehezké, co většinou se nikomu samozřejmě nelíbí, že jo, ten odrost potom jde vidět. Takže pěkně vypilujeme do hladka i do té špičky, ale nesmíme to přehnat. Všechno s citem. Teď dokončím samozřejmě zbytek. No a tady už vám chci ukázat ten krásný unboxing těch barviček nebo takový jako vzorník, takže si to užijte pěkně s hudbou. Tak a my už se tady vrháme na samotné zdobení. Takže mám vypilováno, nachystané všechny uh, nechty uh, do požadovaného tvaru. No a maluju si právě takovou tu šikmou Francii. Lehce tak jako do vlnky jsem se snažila to aplikovat a právě jsem si na každý nehet zvolila jiný odstín, abych vám jich ukázala co nejvíc A šla jsem v takovém tónu, jako jak vidíte, tu merunkovou nebo takovou tělovou merunkovou, merunkovou, a pak už to přecházelo v ty růžové. A vždycky jsem si tím štětečkem z toho gelaku aplikovala materiál vlastně na tu širší plochu a ty detaily, takové ty záhyby, tak jak jsem to chtěla pěkně vypracovat do té vlnky, jsem dodělávala detailním štětcem, protože to samozřejmě neuděláte klasickým štětcem, na to opravdu potřebujete tady ten detailer. A právě potom jsem si tím detailním štětcem dělala i vždycky tou každou jednotlivou barvou, vždycky v tom podtónu, o tón, níž ten detail tu Linečku. Takže o, vždycky jsem to tak jako prostřídala. Pozor, u těchto gelaků některých barviček, jak můžete vidět na prostředníčku, když dáte moc té barvy, tak se vám to takhle bude zhlukovat, protože jsou velmi pigmentovaný. Dobře ty gelaky protřepávejte, protože opravdu ta jejich pigmentace je skvělá. V jedné vrstvě už fakt do docílíte perfektního nátěru, ale je potřeba to dobře protřepat a aplikovat ve velmi tenkých vrstvách, ideálně spíš ve dvou tenkých než v jedné silné, aby vám to takhle neskrepatilo. A jak můžete tady vidět, Zase dělám ten detail, tu linečku, vždycky tím odstínem, který jsem dělala předtím. Takže to tak jako doplním. Samozřejmě se to dá udělat jakkoliv jinak, jednou barvou, můžete to udělat bílým gelem, černým gelem, je to úplně jedno. Já jsem to takhle zvolila, protože se mi to líbilo, že to je takhle jako tón v tónu. A zase uh, už dělám palec, to nejtmavší růžovou. Ty růžové jsou fakt krásný, na léto si myslím, že si tam vyberete opravdu. Každý každá, protože fakt ty růžovky jsou nádherný ve všech možných podtónech. A někdo zase miluje takový ty tělovky, které mám třeba spíše na malíčku a prsteníčku. A zase, jak vidíte, potom už ty tmavý dolaďuju těma, těma světlýma, který jsem dala na malíček a prsteníček, takže se to takhle jako doplňuje a všechno je to tón v tónu. Samozřejmě, je zase ten detailer. A na palec tam už dávám ten nejsvětlejší. A právě ten tělový odstín, zase takhle do detailů, do té vlnečky. Je potřeba si s tím občas vyhrát, někdy se to nepovede na, na poprvé, tak to prostě smažeme a samozřejmě vždycky každou tu barvu na tom samotném nechtu vytvrdit. Ať už je to linečka, ať už je to samotná barva, tak vždycky vytvrzujeme, aby jsme si to zafixovali, aby nám to nikde nestékalo, to stejně tak každou jednu vrstvu při modelování. Jo, to vždycky taky vytvrzujeme. Výpotek stíráme až před pilováním. Teď už aplikuju top code, mohli jste vidět, takže top pro gel laky, který je krásně lesklý, krásně drží, žádné odchlipy, žádné, řekněme, zabarvení a podobně. A vytvrdíme ideálně Přijekla 60 sekund, aby vám to pěkně vydrželo lesklý. A tady už máme hotový nechty, dejte mi určitě vědět, jak se vám líbí, co na ně říkáte a jaký barvičky byste si vybrali. By. Budu se moc těšit, mějte se krásně, uvidíme se příště. Připomínám like na video a odběr mého kanálu pro další podobná videa.